Tak prosím, slyšíte mě teď? Slyšíte? Výborně. Tak to mám velkou radost, protože jsem si s tím upřímně nedělal rady. Všechno zapnuté, všechno v pořádku, ale neslyšíte. Takže ještě jednou zkontroluji, mám zapnuté nahrávání, mikrofon, samozřejmě kameru také. Výborně, pokud mě slyšíte a vidíte, tak jsem moc rád. Já si ještě zapnu. Okno aplikace. Tak. Teď se omlouvám, musím to všechno zprovoznit. Pokud se mi to povede. Ta technika mi trošku dává. Ano. Takže teď se ještě zeptám, zda slyšíte i vidíte a zda vidíte i prezentaci, ale já si myslím, že to všechno už bude v pořádku. Ještě se přepnu na chat. Ano, slyším, vidím, výborně, jestli je to v pořádku. Takže se omlouvám za zdržení. Ještě jednou všechny vítám. Vítám všechny fandy technologie, strunné technologie, vítám všechny fandy, kteří přispívají na to, aby jsme tu naši planetu společnými silami, ale hlavně s přispěním pana, toho nejhlavnějšího, pana Vinického, aby jsme tu naši planetu ozdravili. Vy víte, že teďka v období pandemie, v období koronavirové krize nebo koronavirové pandemie, je to velmi aktuální, že jsme dostali úžasné signály od přírody, kdy nám říká, je potřeba to všechno změnit, protože to, co říká například 15 000 vědců nebo OSN, ty všechny programy, mimochodem, kterých jsme součástí, ale o tom ještě dneska budu mluvit, tak to prostě bylo málo, ale musela přijít pandemie, ale dostaneme se k tomu ještě. Takže pokud je všechno v pořádku, ještě jednou si zapnu chat, jestli to máme v pořádku, pardon, takhle, ano, slyším. Tak se pustíme se do prezentace. Jak jsem už říkal, ještě jednou to zopakuju, dneska se bohužel budete muset dívat na tohle chlapa, kterého máte před sebou, protože manželka prostě musí starat o děti. Máme distanční vyučování a tak dále. Je to trošku svízelnější situace. Takže musí něco připravovat na zítřek a podobně. Prostě v rámci nějakých dalších aktivit, připojení a tak dále, přístrojů, počítačů. Takže pokud souhlasíte, tak jdeme na to. Já se podívám, ano, funguje, mělo by to fungovat. Dneska to je teda pro nové investory, je to základní prezentace. Trošku jsem to malinko různě pozměnil. Tak uvidíme, jak si s tím poradím a jak se vám to bude líbit. Pojďme na to.
Tady mám takový citát, chtěl bych začít citátem. Thomas Alva Edison říká nebo mluví o tom, že většina lidí svou životní příležitost propásne, protože ta je oblečená do montérek a vypadá jako práce. Tak to se mi moc líbilo, proto jsem to dal. Protože nic není zadarmo, nic není zadarmo, znovu opakuji. A pokud chceme cokoliv, pokud chceme zbohatnout, pokud chceme pomoct přírodě, pokud chceme pomoct planetě, pokud chceme pomoct 7 miliardám lidí na planetě, pokud chceme pomoct celé téhle situaci a těch důvodů můžeme mít prostě víc, nebo to je smíšený, tak vždycky to, vždycky, ale cokoliv prostě vyžaduje nějaký úsilí, nějaké úsilí, nějakou práci. Buď v tom, že to budu šířit, nebo v tom, že prostě budu vydělávat na to, abych měl čím investovat a tak dále. Takže já jsem jenom Milan Trčka, jsem ve společnosti Skyroad Community od září 2016, to ostatní si můžete přečíst. Hlavně se koukněte na ty, nebo si opište, nebo ofoťte spojení na mě, Facebook, facebookovou stránku, www stránky, no a samozřejmě telefon, takže já budu rád a jsem rád, vždycky jsem rád, když mi voláte, když mám zpětnou vazbu, když vidím, že investoři mají zájem, že žijeme všichni novinkami a tím děním, tím, co se děje tady ve Skyway, nebo ve strojné technologie, ve světě strojné technologie, volejte, pište. Pojďme dál. Já tady krátce jenom ukážu, krátce se podíváme na to, jaká je ve světě situace, co se týče dopravy. Tohle to jsou až úsměvné věci. Vidíte, že doprava je na některých, na mnoha místech, na velmi mnoha místech na planetě prostě nedostatečná. Je jí málo, jezdí to pomalu. A nejezdí to všude tam, kam bychom potřebovali. Naopak zase jsou místa na planetě, ale těch je taky dost, kde prostě ty dopravy tolik, že ona přesto stejně nedostačuje, ale je jí tolik, že už se prostě nevejde. Nemá kam vejít. Co se týče nehodovosti, bezpečnosti, to je taky asi evidentní. Prostě na silnicích je nebezpečno. Vidíte tady z toho snímku, z téhle informace, vidíte, že na silnicích, ale to jsou samozřejmě statistiky, které jsou známé, ale je řada zemí a mnoho zemí, které statistiky prostě nedoplňuje do té celosvětové statistiky, takže to číslo bude určitě daleko větší. A nicméně 1,5 milionu, podle známých statistik, 1,5 milionu lidí ročně umírá na silnicích a ve válkách za posledních 100 let vidíte, že zemřela jenom třetina lidí. Takže co je vlastně ten největší nepřítel? A to samozřejmě jsem ještě nezačal mluvit a nemluvil o ekologii a o tom, co nám tady škodí. Víte, že doprava škodí zhruba ze 40%, ale já zůstanu u toho slova škodí, protože nám samozřejmě nějakým způsobem prospívá. Takhle to asi začalo. Když pan Henry Ford prostě přišel s hromadnou masovou výrobou automobilů, nebo George Stephenson přišel se svojí lokomotivou, nebo William Boeing prostě navázal na Brett Wrightovi a zavedl sériovou výrobu nebo masovou výrobu letadel. To všechno byly úžasné myšlenky s krásnou vizí do budoucna. Prostě ta doprava by nám měla pomáhat se doprava z místa na místo, nicméně to, ty vedlejší efekty nemusím opakovat, všichni je známe. Mimochodem, všimli jste si toho, že máme, že se nám vrátilo počasí trošku, že jsme měli sníh, že máme sníh ještě pořád, že padá sníh, že je zima, že není teplo v zimě, že prostě už jenom tím, že ta doprava se umírnila nebo prostě v menším rozsahu se dopravujeme, že letadla víceméně nelítají nebo lítají ojediněle.
A že se nám prostě vrátilo, že prostě nad Prahou, jsem slyšel nedávno jednoho kolegu, investora, že nad Prahou lítají ptáci, to dřív prostě nebylo. Takže tady vidíte známé osobnosti, já už jsem jmenoval. Pojďme dál. Tady vidíte osobnost, která v podstatě přišla s jinou ideologií. A ta ideologie pana Anatolie Junického začíná tím, že myslí na budoucnost, že myslí na planetu a že myslí na naše děti, na naše potomky. Že víte, že on pochází z vesnice, která byla zasažena Černobylem. A to v podstatě poznamenalo na celý život, v uvozovkách poznamenalo. Já jsem za to samozřejmě, a my všichni jsme za to moc vděční, protože on si tam uvědomil, že tady na té planetě je potřeba něco změnit. A je to jeden z lidí, jeden z velmi mála lidí, možná, že je doslova jediný, který dokáže něco tady pro nás, pro všechny udělat. Ať už to je, začínáme samozřejmě dopravou, tak jak jsem říkal, doprava zhruba ze 40% škodí, ale to nejenom výfuky, ale i otěrem pneumatik, asfaltem, otěrem asfaltu, i tím, že asfalt je položen na tu ornici, prostě na tu půdu, která nám má dávat rostliny a kyslík. Potom, takže ta doprava, to je první fáze. Druhá fáze je bydlení. Víte, že vytápění a chlazení domu. Na to je potřeba obrovské množství energie. Obrovské množství energie. Tu energii, jak víte, bereme většinou z tepelných elektráren, více jak z 50%, a pak je tady plyn, to je prostě v podstatě fosilní palivo, to je to samé, takže na vytápění. Takže to je další etapa, no a poslední etapa, kterou má pan Junický připravenou, to je vynesení nebezpečného průmyslu, toho průmyslu, který nám tady prostě, to je ten zbytek, který nám tady škodí, vynesení tohle průmyslu na oběžnou dráhu. No, vy jste si zatím přečetli, kdo to je, takže to nemusím opakovat. Možná z toho uvedu jenom jednu informaci, je to člen Federace kosmonautiky Sovětského svazu. A pojďme dál, pojďme se podívat dál, s čím vlastně pan Junický přišel. Pan Junický přišel s dopravou na druhé úrovni. To znamená, někdy mě napadne tomu říkat metro na ruby, prostě nejezdíme po povrchu, nejezdíme ani pod zemí, ale jezdíme na druhé úrovni. Tady, když vidíte ty výškové budovy, tak prostě jedeme z jedné výškové budovy do druhé a tam buď to přesedneme na opačný směr, anebo prostě jedeme dál, anebo vystoupíme podle toho, kam jedeme, ale o tom se budeme bavit dál. Tady jsem si udělal takový snímek, abyste rozpoznali ty hlavní výhody, jenom velmi rychle, protože já pak ještě budu trošku opakovat. Vidíte vpravo, vidíte metro v Dubaji. Víte, že metro v Dubaji je převážně na druhé úrovni, takže se to dá porovnávat. Vidíte ten monument, ten obrovský monument, tu pojezdovou plochu, která je potřeba k tomu, aby to metro mohlo jezdit. Já opakuji, nebo si můžete přečíst, že to je jeden z nejmodernějších konvenčních dopravních systémů na planetě. Jeden z nejmodernějších. Tak je v podstatě nejnovější, řekněme. Je to autonomní systém. Nicméně podívejme se na ten betonový monument a podívejme se vlevo dolů. To je náš Unicar. To je to, co v podstatě jezdí ve Spojených arabských emirátech, pak se k tomu taky ještě dostanu, v Emirátu Šarže. A podívejte se na jeho pojezdovou plochu.
To jsou ty dvě kolejnice, které drží pan Zarecký v ruce. V pravé ruce, levou rukou, tím ukazováčkem ukazuje struny, ty předpěté struny. Takže to je ten jeden z hlavních rozdílů mezi stávající konvenční technologií a naší technologií. Přičemž musím říct, že přepravní kapacita je ve srovnání s dubajským metrem minimálně stejná nebo větší. Konkrétně je to 8400 pasažerů za hodinu v tom projektu, který se buduje, který se připravuje v Dubaji, přímo vedle tohoto dubajského metra. No a samozřejmě ty další věci, to z toho vyplývají investiční náklady, z toho, co jsem říkal, provozní náklady, k tomu se ještě dostane, rychlost výstavby, komplexní dopravní řešení, energetická náročnost, bezpečnost a tak dále, rychlost, pohodlí, kapacitě jsem mluvil. A jak to začalo? Pan Venický, toho vidíte tady vlevo nahoře, musím ještě říct to, co tomu předcházelo, jenom velmi krátce jednou větou řeknu, že pan Venický začínal 7x znova od nuly. Že prostě já to teďka zjednoduším, ten tlak konkurence je obrovský, prostě celý svět, ten dopravní průmysl, dopravní biznis, to je prostě největší biznis na planetě, úplně zdaleka, to se nedá vyčíslit. Zkuste si sečíst všechny automobilky, možná se k tomuhle tak ještě vrátím. Zkuste si sečíst všechny automobilky na světě, ropné kartely a železniční průmysl a to všechno, všechny dodavatele k tomu a banky s tím spojené a tak dále. A to všechno měl pan Vinický, takhle jeho tady vidíte vlevo nahoře, sám stál na tomhle tankovém, na tomhle bývalém tankovém poligonu a po 7 neúspěšných pokusech, kdy přišel vždycky o všechno, tak se rozhodl, že znovu začne, znovu vzbudí důvěru investorů, znovu s tou jeho obrovskou energií, dneska mu je 71 roku, víc než 72 mu bude, už teď někdy, tak s tou svojí nezlomnou energií prostě se rozhodl a uskutečnil, to vidíte hnedka dál. Takže 29.11.2016 se mu to poprvé rozjelo. Tady vidíte ten krásný okamžik, kdy on, musím říct ještě jednu věc, kterou jsem neřekl, on ten systém vyvíjel 40 let. 40 let ho vyvíjel na papíře, později v počítači a teďka necelých 5 let ho realizuje. No nicméně 2016 už se nám to poprvé rozjelo. Tady vidíte, jak ten tankový poligon bývalý, jak se změnil. Zkuste si představit tu kontaminovanou půdu, nevybuchlý granáty, krátery, samozřejmě všude nafta, olej a tak dále. A vidíte, že možná, já to ukážu takhle, když vidíte můj kurzor, tak takhle vzadu, To jsou ovocné stromy. A tady na tom obrázku jsou tady vlevo. To jsou ovocné stromy, které pan Vinický vysadil. Jsou to stromy, které patří, každý ten strom patří jednotlivým investorům, kteří investovali větší částky a tam samozřejmě taky stromy, ale mnoho z vás taky. No a ty stromy už druhý rok rodili jabka. Takže on, pan Vinický, je všestranný vědec a já tady nebudu mluvit o těch dalších projektech, které úspěšně přivedl na svět. Takže ještě jednou, Marina Gorka, vidíte, že tady je 6 tratí už hotových, nebo téměř hotových, protože ta 6. se tady na tom obrázku teprve dokončuje, a nicméně už se začala budovat 7. ta už je ve fázi výstavby kotevních stanic, no a další 8. trať se plánuje. Tady vidíte, takže to takhle to nějak začalo, pokračovalo, tady vidíte v roce 2017, 15.12. se uskutečnily první certifikace, to znamená po sérii
mnoha měsíčních zkouškách, kdy ty naše polygony prostě najezdily tisíce kilometrů, tak došlo k certifikaci, kde tyhle ty certifikace prostě deklarují, že všechny vlastnosti, o kterých jsem mluvil nebo ještě budu mluvit, jsou opravdu prostě pravdivé. Prostě všechno to je tak, jak se deklaruje. Tady vidíte i certifikaci TÜV Thüringen, to znamená, že i co se týče kvality, mimochodem tato certifikace od společnosti TÜV Thüringen je prostě vstupenka na všechny světové trhy, to asi znáte, ta společnost, která tyhle certifikace vydává, je velmi známá. No, za těch necelých 5 let realizace jsme se dostali na 11 dopravních modulů, dneska už je 15, k tomu se taky ještě dostanu. Tady vidíte tu sérii dopravních modulů, já to tady nebudu všechno jmenovat. Je to samozřejmě osobní nákladní doprava, je to Unicom doprava, je to vysokorychlostní doprava, je to Univin doprava, to znamená lehká doprava, je to i transportní doprava, to má po transportním páse. No a za necelých 5 let, tak jste si možná zatím přečetli, bylo vyvinuto a bylo vyrobeno 11 prototypů kolových vozidel, tak jak jsem říkal. Přičemž už tato zpráva je zhruba rok stará, přičemž další 4 dopravní moduly už jsou připravené taky na certifikace. Tenhle ten systém dopravy, nebo jak pan Vinický říká, je to celý nový dopravní obor, sebou nese, je to globální projekt, to znamená projekt, který se může realizovat kdekoliv na naší planetě, a je to projekt, který řeší komplexně všechny druhy dopravy. Znovu opakuju, všechny druhy dopravy, jak městskou, meziměstskou, tak vysokorychlostní. Jak vidíte, prostě můžeme přes vodu, bez toho, aby jsme stavili mosty. Tady se podíváte na ten obrázek vlevo dole, vidíte tam 4 struné kolejnice a vidíte tam naše univerzity někdo uprostřed zhruba. Jenom si zkuste představit, jak by vypadal most přes tuto úžinu na jezeře Bajkal a jaké by to znamenalo investiční náklady. Musím tady říct jednu zásadní informaci. Struná kolejnice má životnost 100 let. To znamená, když to přirovnám ke klasické koneční dopravě, mluvím se o mostu, anebo i o asfaltovém povrchu, třeba o dálnici, to je zhruba stejné. Prostě do 20 let, říkám, do 20 let se investiční náklady zopakují. Minimálně to samé je potřeba na generální rekonstrukci nebo na údržbu během těch 20 let. Ale říkal jsem do 20 let, tak některé povrchy, některé komunikace, tam se to zopakuje už třeba během 12 i 15 let. Takže asi takhle, je to prostě globální druh dopravy, taky se k tomu ještě dostanu. Tady vidíte inspiraci. Já jsem mluvil o tom, že pan Vinický byl členem Vesmírné federace. On strávil velkou část života na Bajkonuru. Vidíte, co jezdilo po měsíci. Je to lunochod. Vidíte, čím byl poháněn. Vidíte, že si tu energii prostě vyrábí sám. A vidíte, že v každém kole toho lunochodu je elektromotor. Přesně tak je to v naší dopravní technologii. Tady vpravo dole na tom obrázku vidíte, že na každé kolo má svůj elektromotor. Ta pojezdová část je kov proti kovu, to znamená kolo je kovové, kolejnice je kovová. No a vidíte tady srovnání s klasickým spalovacím motorem, nebo respektive s osobním automobilem. Vidíte tady porovnání, porovnávám součin toho odporu vzduchu, účinnost motorů,
a součinitel valového odporu. A to všechno nám dává rozdíl v energetické náročnosti, tak jak ho vidíte. Já to tady ještě doplním tím nejspodnějším řádkem. Tak to znamená, že 24x nižší energetická účinnost je u naší technologie ve srovnání s automobilem, který má spalovací motor a stojí nebo jezdí na pneumatikách. Takže to je velmi zásadní informace. Mluvili jsme o investičních nákladech, když si vzpomínáte na ten obrázek, kde tu pojezdovou část pan Zarecký drží v ruce, doslova v ruce. A tady mluvíme o provozních nákladech. No a to, taková ta velmi důležitá informace je o tom, že my si tu energii, energii, která, jak jsem říkal, je daleko nižší než u klasické dopravní technologie, my si tu energii umíme vyrobit sami a umíme si ji vyrobit tolik, že 70 až 80% nám ji přebývá. To znamená, že my spotřebujeme z toho, co dokážeme vyrobit na těch tratích. Tady vidíte malou elektrárnu, která se skládá z malé větrné turbíny, 2 kW, 2 až 4 kW a ze solárních kolektorů, respektive fotovoltaických kolektorů. Ale na každé vypínací podpěře je takováhle malá elektrárna, která samozřejmě vyrábí proud do úložišť. No a z těch úložišť potom odebírá naše dopravní moduly elektrickou energii. Takže jenom si zkuste zalistovat v hlavě, jestli znáte něco podobného, jestli znáte technologii, která je energeticky soběstačná. Já pak ještě se k tomu vrátím, těch 70-80% energie zásobuje právě ty lokality, ty města, ty liniová města, která budou vznikat a už vznikají, dobře v uvozovkách, kolem našich tratí, které jsou samozřejmě tím pádem taky energeticky soběstačné. Takže pojďme dál. Já si musím trošku kontrolovat hodiny. Ano, výborně. Tady vidíme další významné datum, kdy náš Unicar se poprvé rozjel v Emirátu Šarže. Jsou to Spojené arabské emiráty, jeden z Emirátů Spojených arabských emirátů. Vidíte, že to bylo 26.10.2019. Tady vidíte předání nebo slavnostní zprovoznění naší tratě a představení vládci Emirátu Šarže. Ještě pár obrázků z toho našeho inovačního centra v Šarže. Tady vidíte, jak to inovační centrum bude vypadat ve finále. Tak jak jste viděli v Marinagorce, kde je téměř dokončeno, tak tady na tom schématu vidíte, tady ukazuju kurzorem, že tahle ta 400-metrová trať je dokončena. Dnes se připravují, doslova dnes, nebo tento měsíc, v druhé půlce tohoto měsíce, tak jak to říkám, se připravuje přeprava osob, to znamená, že do toho vstoupí první cestující do našeho Unicaru a první cestující očekáváme samozřejmě, že bude vládce Emirátu Šarže. No a potom budou pokračovat další testování. Teďka pojďme se následovat to moje ukazovátko, tu moji šipku. Tady vidíte těžkou trať s podpěrami s rozpětím 48 metrů, která má nosnost 55 tun. Ta trať je 2,5-kilometrová, končí u letiště, tady vidíte letiště Emirátu Šarže, a vedle ní jde trať, která má podpěry s rozpětím 200
88 metrů a nosnost také přes 50 tun. Obě tyhle tratě se dokončují, měly by být dokončeny v květnu a na konci letošního roku by mělo dojít k certifikaci. To znamená, proběhnou všechny zkoušky, všechny potřebné zkoušky, testy, počet najetých kilometrů a tak dále, to všechno proběhne, mezi tím se dodělají další systémy. Ještě se pak vrátím k té 400-metrové trati tady na té vzdálenější kotevní podpěře. Jsou hotové všechny systémy jsou funkční, jak řídící systém, tak bezpečnostní systém. Víte, že ten náš celý systém je autonomní, to znamená, že to ty moduly jsou velmi, velmi vyspělé, že si sami řídí svůj provoz ve spolupráci s tou základnou, že si sami rozhodují o tom, kdy půjdou do depa, kdy půjdou na garační opravu a tak dále, nebo v případě poruchy. Ta porucha je sledovaná, ta je v podstatě senzorovaná, tam se sleduje chvění, teplota, loží se k teplota motoru, takže můžeme dopředu, že tam není něco, pokud tam něco není v pořádku, tak ten systém už to ví dopředu, až plánuje opravu a už plánuje prostě návštěvu depa. Dokonce jsme viděli simulaci odtažení, kdy si sám ten poruchaný, ta simulovaná porucha, na základě simulované poruchy si ten náš unicar přivolá jiný unicar, který ho odtáhne do depa. To jsme dělali na posledním Ecofestu, na vlastní oči všichni na to natočené video. Takže to je naše inovační centrum v Šarže. Ještě u toho zůstanu chviličku. Tady, jak ukazuje moje šipka, můj kurzor, tak tam je ten první ekologický dům, jak jsem mluvil o tom, že kolem našich tratí budou vznikat liniové města. Ty liniová města, na to informaci mám, slide, obrázek, takže se k tomu ještě vrátím. Nicméně tenhle ten dům bude sloužit jako řekněme showroom, kde návštěvníci, kteří se v tom svezou nebo vlastně se prohlídnou naši technologii, tak tady, řekněme, budou moci podepisovat smlouvy. No, pojďme dál. Takže, jak vidíte, všechno je hotovo, naše technologie je vyvinutá, připravená na trh. Ten vstup na dopravní trh už se realizuje od loňského roku. A tady vidíte jenom pro informaci, kde se všude jedná. Vidíte zájem, tam, kde končí šipka, tak tam je zájem o naši technologii. Tam se jedná o projektech. A tady třeba v Indonésii je víc než 2000 projektů připraveno. Tady vidíte Vietnam, Indii a tak dále. To je jenom krátká informace. Tady to je, ten, o tom jsem trošku už se zmínil, kdy 30. dubna 2019 schválil šejk Mohamed bin Rashid Al Maktoum, to je vládce Emirátu Dubaj, schválil náš projekt, který tady vidíte v obrázku vlevo nahoře. Vidíte, že půjde podél metra, to schéma, to červené schéma, tu červenou trasu vidíte tady na té mapě vpravo dole. A vidíte, že to je systém s 21 stanicemi a spojí Mezinárodní dubajské finanční centrum a business centrum města. Ta přepravní kapacita, o tom jsem mluvil. No, pojďme dál. Takže tady je nám, já už teď kurzor, no, někde ten kurzor funguje, někde ne. Tady to je jednání v Indii, pan Anatolij Edward Šunický. Víte, že indická vláda byla vícekrát jak na zkušebním poligonu našem v Marina Gorce, tak naopak pan Unický byl. Tohle to je zrovna z Marina Gorky, jak vidíte, představitelé indické vlády. Takže v Indii, zkracuju, v Indii je pro nás připravený potenciál 4,5 milionu kilometrů
dopravního spojení. No a tady už k těm městům Linear City, to znamená, tak jak jsem říkal, podél našich tras budou vznikat takovéhle lineární města, které se budou skládat z přízemních rodinných domů, kde bude na střeše zeleň, které budou energeticky soběstačné, budou vybaveni, budou zásobovány energií z našich tratí, tak jak jsem o tom mluvil, kde bude absence jakéhokoliv spalovacího motoru nebo jakéhokoliv prostě nebezpečné technologie, to znamená žádná auta, tady prostě pěšky si dojdete z toho domečku v maximálně 10 minutovou chůzí, jo, ty domy nebo ty městečka nebudou mít větší rozlohu nebo vzdálenost k nejbližší stanici jak 500 metrů. No a z toho vašeho domečku, kde budete bydlet, v tom, jak jsem říkal, energeticky soběstačném domě, ale jak si ještě doplně, tam bude i potravinově soběstačný, ale o tom až někdy jindy, tak z toho si dojedete v podstatě kamkoliv. A jak říká pan Junický, pravidelná cesta by neměla být delší jak 30 minut, tak za těch 30 minut vy jste schopni se přesunout v akčním rádiuse 250 km. Takže můžete jezdit třeba do zaměstnání až 250 km hodině, 250 km, přičemž vás to nějak časově, nebo nás to nějak časově nezatíží. Tak tady už další informace o tom, o jednom z významném ekologickém aktivistovi. Možná, že ho většina z vás zná, Steven Seagal, jak navštívil náš zkušební polygon. Tady vidíte už vpravo dole na tom obrázku, to jsou ty jabka, které prostě na tom tankovém polygonu vyrostly, kde pan Vinický uměl ošetřit půdu a uměl, víte, že on umí vytvořit, nebo kdo to nevíte, tak pro ty tato informace je nová, on umí vytvořit 100% humus a prostě tu půdu natolik ošetřit, aby zase byla v pořádku a rodila plody tak, jak je tady vidíte. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. To jsou slova Stevena Seagala. To jsem si vytáhl z toho jeho proslovu a jsem moc rád, že je to jeden z nás, to znamená, že smýšlí stejně jako my. A tady už je návštěva našich poslanců z České republiky. Takže vidíte, že ten zájem prostě je, že ten zájem je i v České republice. Jednáme tady o více projektech, nicméně zatím se celá pozornost soustředí na Spojené arabské emiráty, protože tam prostě musí vzniknout první projekty, tak, aby se dalo rozšiřovat dál. Prostě nejde to na celé planetě, prostě na mnoho místech najednou řešit něco, co pak by nemělo podporu, jak třeba servisní podporu a tak dále. Takže musíme někde začít a potom půjdeme dál. Tady vidíte informace o tom, že jsme se stali součástí programu OSN. Tady vidíte v 9 bodech, ale každý ten bod má mnoho informací. To jsou výhody, které má technologie Skyway. Je to řečeno ústy mluvčích OSN. Takže není to deklarace našich prohlášení. Víceméně je to, jak jsem říkal, potvrzeno certifikačními protokoly. Takže asi nemá cenu to tady všechno číst, něco už jsem z toho jmenoval. Bezpečnost, o tom jsem mluvil, vysokorychlostní výkon, městská doprava až 150 km hodině. Aha, ještě jsem mluvil o tom, že naše vysokorychlostní doprava, to je 500 km hodině. Tato informace, co tady vidíte vpravo v 6. bodě, je už překonaná.
Víte, že náš vysokorychlostní dopravní modul, případně lidský, plánuje rychlost až 600 km v hodině. No, minimální provozní náklady, nedostatek škodlivých účinků na člověka, životní prostředí, škodlivé účinky, výfukových plynů a tak dále. Tak dále. To je evidentní úspora času a finančních nákladů. Ano, nízké čisté náklady na výstavbu. Takže ta čistota, to je to, co je v podstatě směrodatné. Tady jsem si ze sbírky materiálu OSN, kde se mluví o naší technologii, o našich projektech, jsem si z toho vytáhl jednu větu, tu poslední, teda tady v našem případě poslední. Perspektivy, které nabízí strunná technologie, daleko přesahuje hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně Kyotského protokolu. Takže když se podíváte za ty řádky, tak víte, že ty programy byly ušité na technologii, která je známá, to znamená elektromobilita. Nicméně naše programy dalece přesahují tyto hranice. Takže z toho vyplývá i další významná informace, a to je ta, že my nemáme analog. Tak jak s oblivou říká pan Janický, nemáme konkurenci. Prostě není na planetě nic, co by dokázalo nahradit všechny druhy dopravy a nahradit je tak, že si tu energii, jak jsem říkal, dokáže ta technologie vyrobit sama z obnovitelných zdrojů. Takže taková technologie na planetě neexistuje. A i kdyby dneska někdo s něčím novým přišel, tak my máme minimálně pětiletý náskok, který, jak říkal pan Janický, z mnoha důvodů se bude neustále zvětšovat. Znova opakuju, i kdyby někdo teďka, ale on se tak jako žádná konkurence zatím nejeví. No, takže pojďme už k tomu, jaká to je výzva pro nás, pro všechny. Já jsem si tady dovolil srovnání s Facebookem, Mark Zuckerberg. My jsme naše strana technologie dneska ve fázi startup, to znamená ve vývojové fázi, je na konci startupu, kdy podle našeho business plánu máme 15 vývojových etap a my jsme ve 14. To znamená, jsme na konci toho startupu. A co se děje ve startupech? V první řadě je potřeba ohodnotit duševní vlastnictví, hodnotu duševního vlastnictví. To je ta modrá čára tady, nebo ten modrý obdélník na stojato, nad kterým je napsaný Initial Public Offering, to IPO, tak to je v podstatě hodnota. Teď už budu mluvit na základě tohohle příkladu o našich podílech. Takže tam je ta hodnota $1. A tak, jak se začíná, pan Zuckerberg tady začínal v roce 2004, my jsme začínali v roce 2014, a začínali jsme s určitým diskontem, to znamená slevou na našich podílech. Prostě ty podíly byly nabízeny a jsou dále ještě nabízeny se slevou, to znamená s diskontem. Podle rizika se řídí výše slevy. Takže to je jenom pro porovnání. Já bych tady si dovolil, co je to vlastně příležitost, co myslíte, co je lepší, nebo takhle, ta příležitost, která jakoby nás někam posune, je příležitost pracovní nebo investiční, nebo jinak. My prostě, já jsem ti chtěl říct, že my neumíme, prostě já aspoň neumím vyvinout novou dopravní technologii. Já prostě na tom neumím pracovat jinak, než tak, že zvu další investory, že prostě se starám o investice. A ty investice jsou potřeba, bez těch investic prostě ta práce se neudělá. Takže to je ta naše příležitost. Samozřejmě je řada
a těch lidí je minimálně 1000 kolem pana Vinického, je 1000 inženýrů, kteří do toho dávají svoji práci, ale nejenom oni, jsou to i další pracovníci, dělníci v našich výrobních závodech a dělníci u našich dodavatelských firm a tak dále, tak dále. Takže to je další přijetost. Co investor, když už zůstane od těch investic, co investor potřebuje k rozhodnutí? Potřebuje v první řadě víru, tak jak to bylo na začátku, a potřebuje informace. To jsou dvě spojené nádoby. Pokud nemáme informace, jako když já jsem do toho vstupoval, tak prostě ty informace byly kuse, nebo prostě nebyly ještě žádné výsledky, nebylo nic, bylo jenom to, co měl pan Junický v hlavě, ale měl jsem obrovskou víru. Já jsem tomu věřil, tomu projektu, já jsem si pozbíral informace o panu Junickém, o tom, co má za sebou, o tom, co dokázal, o tom, co překonal a o jeho cítění a o jeho doslova hrdinství. Takže já jsem tam dal svoji obrovskou víru. Nicméně dneska investor, jak jsem říkal, má buď to víru, anebo informace. Dneska tu víru ani tak prostě bych nepreferoval, protože dneska je tolik informací, tolik skutečností, které už prostě hovoří o tom, že investice do technologie, do strojové technologie je naprosto bezpečná. Samozřejmě riziko je vždycky všude, ale jak říkal Vladimír Maslov, a to říkal před rokem, to už dneska taky jinak říkal, že investice, nebo to riziko, když investujeme do strojové technologie, je stejné, jako když vyjedeme naším osobním automobilem na dálnici. No a za třetí, co je rozhodující v investičním prostředí? Výše investice nebo být na začátku? Pokud chcete něco dokázat, teďka třeba, když byste investovali do Bitcoinu, kdy je na hodnotě 60 000 dolarů, dobře, no, možná, že ještě bude stoupat, ale rozumíte mě, není lepší být na začátku. Není lepší být třeba na začátku, když se Bitcoin třeba prodával za 10 centů. Přesně tak se prodává dneska. Prodávají naše SVG tokeny, které jsou mimochodem přímo spojené s našimi podíly. To znamená, naše podíly, které jsou s nárokem na dividendu, se prodávají ještě stále s diskontem. Tady jsem si dal takový příklad Bitcoin, ten už je daleko, já už jsem říkal, že má hodnotu 60 tisíc. To jsou myslím, 14 dní staré snímky, takže Ethereum to samý, dneska už je úplně někde jinde, teda ne úplně, ale má přes 700 násobek od svého vzniku. Takže tady ještě jeden graf, tak jak se odvíjí vývoj naší technologie. Vidíte, že od roku 2015 se buduje Ekotechnopark, potom se začal budovat inovační centrum v Šarže, současně se začal budovat v Abu Dhabi vysokorychlostní trať, kde se bude testovat náš vysokorychlostní systém, no a potom bude pokračovat další vývoj technologií. Ale nicméně já jsem si ten obrázek sem dal, to je obrázek z white paperu, to znamená informace z bílé knihy naší. Já jsem si to sem dal proto, abyste viděli, že od roku 2020 v podstatě vstupujeme na dopravní trh, to znamená, že budujeme business projekty, komerční projekty. To je velmi důležitá informace. Možná ještě o tom budu hovořit tady v souvislosti s tímto obrázkem. To je taky z white paperu. A my jsme dneska před vstupem na STO, nebo prostřednictvím STO vstupem do otevřené nabídky. To by mělo proběhnout podle bílé knihy v polovině letošního roku. Nicméně tenhle ten ovál nám tady zahrnuje to, co je potřeba pro zhodnocení, co je potřeba, prostě skutečnosti, které jsou potřeba k tomu, aby ta modrá čára takhle stoupala, jak ji vidíte stoupat. A to je nabídka našich tokenů, našich žetonů v
první řadě to znamená vstup do otevřené nabídky, potom je to otevřená nabídka, to je to STO, a potom to jsou nové kontrakty. To znamená, a to všechno už se děje, to všechno na tom všem už se pracuje, buď to už je to hotovo, jako ten otevřený prodej, včetně předprodeje, ten už máme za sebou. Takže to všechno se teďka sešlo, zopakuji, sešla se situace, kdy vstupujeme na dopravní trh a kdy vstupujeme na finanční trh. A tím, že vstupujeme na dopravní trh, tak tím se blíží se ziskovost projektu, to znamená samofinancování. A to je to, na co všichni čekáme. Teďka mluvím o investorech, o investičních rozvahách. Nemluvím samozřejmě o ekologii, o těch dalších motivacích, ale čistě o investicích. Takže to je to z tohle pohledu, na co všichni čekáme. Tady jsem si dovolil vyjmenovat jenom krátkou nebo malou sbírku našich investičních balíčků. Oni jsou v podstatě jenom dva, ale jsou podle výše investic. Je tady nejmenší balíček s investicí $250, pak tady Innotrans, jak se chová, když investujeme přes Innotrans $1,000, 2000, 3000, 5000 a 10 000. Když se na to podíváte se i na české koruny, tady v tomhle případě já jsem použil kurz 23 korun, takže když investujete do balíčku Start 5750 korun, počet podílů, které si nakoupíte, diskont je 1:23 a nominální hodnota majetku, tam je chyba, se omlouvám, u toho počtu podílů, ale nominální hodnota našeho majetku, který si tím nakoupíme, tímhle balíčkem, je 132 250 korun. Možná, že to není chyba, ale pojďme dál, já nechci zdržovat. Další balíček Innotrans, pokud investujeme $1,000, tak nakoupíme množství podílů je 33 tisíc podílů nakoupíme a nominální hodnota majetku, to znamená investicí 23 tisíc, získáme majetek na společnosti strunných technologií v hodnotě 759 tisíc a tak dále. Ale stane se třeba až k balíčku za $5,000. Americky tady už vidíme diskont 1:42. Už to je téměř dvojnásobek toho co představuje balíček Start. Ale už vidíme, že tady nakupujeme skoro v nominální hodnotě majetek v hodnotě skoro 5 milionů korun. Takže tohle to jsou investiční příležitosti. Tohle to je o tom být na začátku, to je o tom mít to srdce a prostě pozbírat si ty informace. Ty informace není těžké pozbírat, protože stačí vstoupit na naše stránky, stačí si se podívat na kanál YouTube, na kanál Vimeo, stačí si přečíst tisk, hlavně kolem Spojených arabských emirátů. Stačí si přečíst třeba podívat se do sbírky materiálu OSN a tak dále, Nebuď to všechno manuálně, nebo se podívat na nějaký webinář, tak jak si díváte teďka. Ty informace jsou tady, jsou pro vás a ta příležitost je prostě tady. Tady jsem si ještě dovolil Amazon, je to taky starší informace, je to z druhého, třetí. Vidíte, že 1817 násobně společnost Amazon stoupla. Tady vidíte Tesla Motors, to je prostě několik elektromobilů, které oni vyrábějí. A je tady hodnota za 10 let 183 násobná hodnota. Já se podívám na čas. Takže čas vypršel, pojďme dál. Možná je to prostě o tom, nebo určitě je to o tom, že pokud podpoříte naši technologii, pokud využijete
téhle příležitosti, tak prostě ta odměna přijde. Prostě pokud děláme dobro, tak odměna vždycky přijde. Já jsem na tohle slyšel množství různých citátů, prostě ten vesmír nás prostě odmění, nebo ten Bůh nás odmění, nebo jak to máte, nebo ta příroda nás odmění za to, že prostě ozdravujeme to, co jsme tady, nebo omezujeme to, co nám tady škodí. Pokrok nezastavíš, ale můžeš být u toho. A to je to poslední, ta poslední informace, co mám pro vás. Myslím si, že tady není potřeba to komentovat. Prostě naši technologii, to mimochodem už řekla paní Nadežda Kosareva, to je ředitelka našich společností, String Technology, to už řekla no, bylo to před koncem roku, to znamená někde kolem 20. prosince, ale možná bych mohl být přesnější, 22. prosince jsme dostali certifikace a potom se konala taková slavnost. A tam řekla paní Nadežda Kosareva, že teď už jsme v situaci, kdy nás nic a nikdo nemůže zastavit. A to bylo v roce 2019. Od té doby jsme ještě prostě pokročili v mnoha směrech, například ve Spojených arabských emirátech. Vstupujeme na dopravní trh, tak jak jsem říkal, a vstupujeme na finanční trh. Takže já vám moc děkuju, podívám se ještě do chatu, jestli tam jsou nějaké otázky. Ano. Otázky nevidím. Takže jsem moc rád, že jste vydrželi u těchto informací. Jsem moc rád, že ty informace vnímáte, že je případně dáváte i dál, že třeba příště pozvete další potenciální investory, že to řeknete sousedům, že to řeknete dalším členům své rodiny a že to prostě rozšíříte to, co jste tady dneska slyšeli. Takže přeju krásný večer, přeju moc úspěchu, ať to je v osobním životě, nebo i v tom pracovním životě. No a těším se, že se uvidíme. Naschledanou.